Snad žádné jiné jméno není v našich dějinách takovým synonymem zrady jako Karel Čurda. Není pochyb o tom, že tomu tak je zcela oprávněně. Nicméně v komunistické historiografii posloužil Čurdův výběr mezi 27 prvních takzvaně vyvolených členů první vlny výsadkových skupin zároveň jako prostředek k diskreditaci Moravcovy londýnské zpravodajské služby jako ukázka neschopnosti a zároveň jistě lehkomyslnosti a hochštaplerství jejich důstojníků, které v konečném důsledku stálo stovky životů příslušníků odboje i obyčejných lidí. Toman Brod s Edvardem Čejkou napsali ve své knize Na západní frontě historie československých vojenských jednotek na západě v letech druhé světové války tato slova. Je ovšem všeobecně známo, že i někteří z československých parašutistů z Anglie zklamali nebo se stali dokonce udavači a zrádci. Proč? Především bylo kardinální chybou již organizátorů parašutistického výcviku ve Velké Británii, že sami opomíjeli elementární pravidla konspirace. Další otázkou je, byla-li vůbec věnována v Londýně náležitá pozornost výběru uchazečů pro toto nebezpečné poslání. I kdyby byl případ parašutisty a pozdějšího zrádce Karla Čurdy jediný, byl by neomluvitelný. Když se totiž českoslovenští vojáci v Anglii dověděli, že Čurda má být zařazen do výsadkářského kurzu a vyslán s tajným posláním do vlasti, předali generálu Ingrovi protestní list, v němž mimo jiné prohlašovali, má sklony k alkoholismu, je neseriózní, dvakrát se pokusil o sňatkový podvod v anglických rodinách, projevuje obdiv k Hitlerovi, a dokonce prohlásil, že udělal hloupost, když odešel za hranice, neboť prý mohl někde klidně sloužit ve vládním vojsku nebo u protektorátního četnictva. Inger předal dopis plukovníku Moravcovi, přednostovi zpravodajského odboru Ministerstva národní obrany, jenž připsal na okraj spisu, jinak je dobrý sportovec, fyzicky zdatný, může se poslat. Citovaný úryvek je z publikace, která je obecně považována za první serióznější monografii o dějinách západního vojenského odboje. Je zajímavé, že v prvním vydání z roku 1963, které bylo mnohem více ideologicky zatíženo, najdeme výpadů proti československé zpravodajské službě méně než v takzvaně liberálnějším druhém vydání z roku 1965. Zdrojový dokument, který vypočítává Čurdovi charakterové vady, je kvůli způsobu citace prakticky nedohledatelný. V knize je uveden jako státní ústřední archiv zpravodajské hlášení československé londýnské vlády strana 52 až 54. Takový fond však v dnešním Národním archivu České republiky v Praze neexistuje. Podle textu měl být originál dopisu adresován ministru Ingrovi, který jej postoupil plukovníku Moravcovi. V takovém případě by však měl zřejmě skončit mezi materiály Československé vojenské zpravodajské služby ve Vojenském historickém archivu, nebo alespoň zůstat v tehdejším archivu Ministerstva vnitra. Zdá se tedy, že jde o materiál, který s největší pravděpodobností není primární. Jeden z posledních žijících pamětníků tehdejší situace u automobilní roty, pan Jiří Pavel, pak například možnost vzniku takového dokumentu zcela vyloučil. Jak sdělil doktor Vojtěch Šustek v roce 2013. Hodnocení Čurdovy osobnosti, zřejmě pod vlivem jeho zrady, přejímá většina pozdějších autorů, včetně těch polistopadových. Karel Čurda je zcela logicky zmiňován ve všech pracích, zabývajících se osudy československých výsadkových skupin ze západu. Ku podivu však v české historiografii zatím chybí monotematická studie, která by se jeho osobou zabývala. Řada přímých účastníků odboje pak pod vlivem pozdějších událostí přebírá tento negativní pohled na Čurdu a přináší většinou ničím nepodložená svědectví o jeho charakterových nedostatcích, čímž tato tvrzení de facto legitimuje. Jako jedno z posledních takových svědectví lze uvést například tvrzení bývalého příslušníka Československé zahraniční armády ve Velké Británii Jána Bačíka v českobudějovickém deníku s názvem Měl jsem zabít Heydricha z roku 2013. Položme si tedy otázku. Zda byl Karel Čurda skutečně stělesněním špatnosti již v době svého pobytu ve Velké Británii a jeho zařazení do výsadkového programu Československé zpravodajské služby skutečně osudovou chybou?
Karel Čurda se narodil 11. října roku 1911 v osadě Nová Hlína. Ta byla v té době součástí obce Stará Hlína. Dnes je místní částí města Třeboň. V čísle popisném 23 v rodině nádeníka Františka Čurdy a Rozálie Rozené Nováčkové, jakožto nejmladší z jejich 6 dětí. Jeho otec se narodil v roce 1864 a matka 1873. Brali se roku 1896 v katolickém děkanském kostele v Třeboni. Z manželství se narodili děti Marie, ročník 1897, František, ročník 1902, Růžena, ročník 1904, Antonín, ročník 1907 a Karel, ročník 1911. Datum narození Václava Čurdy se nepodařilo dohledat. U Karla Čurdy bývá jako datum narození v řadě dokumentů uváděno 10. října 1911. V jeho rodném listu je však uvedeno 11. října. Pocházel z velmi nuzných sociálních poměrů. Vychodil obecnou školu ve Staré Hlíně a 2 třídy měšťanky v Třeboni. Tam se také po ukončení školy v roce 1924 začal učit zedníkem u firmy Smrš. V dubnu roku 1926 mu zemřel otec. Během dalších let pracoval u různých zaměstnavatelů. U odvodu, jemuž se podrobil 19. dubna 1933, uvedl jako zaměstnání kočí, respektive koňák. Změna profese byla zřejmě způsobena hospodářskou krizí, která na chudý kraj dolehla obzvlášť silně. Bratři Karla Čurdy pracovali v dospělosti jako dělníci. Provdané sestry byly v domácnosti. Jak je uvedeno ve vojenském archivu v centrální registratuře Ministerstva obrany v Trnavě. Jako v řadě jiných případů mu dala šanci na sociální vzestup armáda. Narukoval dne 1. listopadu 1933 ke 12. polní kulometné rotě pěšího pluku číslo 29, plukovníka Josefa Jiřího Švece v Třeboni. Po 2 týdnech základního výcviku se stal frekventantem plukovní poddůstojnické školy, kterou v polovině dubna roku 1934 s dobrým prospěchem jako 670. ze 124 žáků ukončil. Jeho nadřízení jej po skončení základního výcviku hodnotili těmito slovy. Temperamentní a upřímná povaha, schopný a chápavý, snaživý a vytrvalý, svědomitý a spolehlivý, rázný a ducha přítomný. V době své služby ve škole 3. prosince 1933 také složil vojenskou přísahu. Následně se vrátil ke své rotě. Před ukončením 1. ročníku prezenční služby v září 1934 absolvoval ještě instruktorský výcvik a od 1. října až do konce roku 1934 se podílel na výcviku nováčků. K 1. listopadu jej povýšili do hodnosti svobodníka. Vojenská služba v Československu byla zákonem stanovena na 14 měsíců. K této době se však až do nástupního ročníku 1932 pojela povinnost odsloužit ještě 4 měsíce mimořádného cvičení. Čurdův ročník měl být vůbec první, který měl odejít do zálohy v zákonné lhůtě. Vývoj politické situace však rozhodl jinak. Na podzim roku 1934 byla naopak přijata novela branného zákona prodlužující prezenční službu na 2 roky. Zpočátku nebylo zcela jasné, zda bude zákon aplikován i na nástupní ročník 1933 a jeho vojáci byli na nový rok propuštěni do civilu. Avšak po 5 týdnech 4. února 1935 byli i tito vojáci povoláni zpátky ke svým útvarům s povinností dosloužit zbývajících 10 měsíců. V návaznosti na zvyšování mírových stavů a přípravy na obranou válku armáda potřebovala stále větší počet vojáků z povolání, důstojníků, rotmistrů i poddůstojníků v další činné službě. Jedním z těch, kteří projevili o setrvání v jejich řadách zájem, byl právě Karel Čurda. Během celých 2 let patřil ke kladně hodnoceným a kázeňsky bezproblémovým vojákům. Jeho nadřízení o něm na podzim 1935 napsali: upřímný, veselý, snaživý, vytrvalý, spolehlivý, rozhodný, iniciativní. Nebylo tedy důvodu jeho žádosti o setrvání v armádě nevyhovět. Jako voják základní služby si v létě 1935 podal žádost o přijetí do stavu uniformované stráže bezpečnosti, tedy ke státní policii.
Nakonec však zvolil v danou chvíli jistější službu v armádě a svou žádost sám stáhl zpět. Jak je uvedeno v Národním archivu v Praze ve fondu Policejní ředitelství v Praze, kartonu číslo 5263. Od 1. října byl znovu instruktorem nováčků. V polovině měsíce ji povýšili na desátníka a 1. listopadu 1935 se stal poddůstojníkem v další činné službě. Zároveň byl v rámci pluku přemístěn k 10. rotě a v polovině dubna 1936 k 7. rotě. Kontrakt podepsal na 2 roky. Od nového roku 1936 byl velitelem družstva. Od října znovu cvičil nováčky a v polovině listopadu se stal zástupcem velitele čety v poddůstojnické škole. To spolu s tím, že k 1. září 1936 dosáhl hodnosti četaře, je jasným důkazem, že se ve službě osvědčil. Po skončení se v polovině dubna 1937 vrátil k 7. rotě, opět jako zástupce velitele čety. Dne 7. června 1937 se stal nositelem odznaku elitního střelce a koncem srpna byl jmenován trubačem 2. praporu. Čurdovo hodnocení z té doby se nedochovalo a jeho záznam o trestech, založený 3. února 1936, je v současné době nepřístupný. Nicméně vzhledem k tomu, že mu k 1. listopadu 1937 byl prodloužen závazek, se zdá, že jeho chování bylo nezávadné. O tom ostatně svědčí i další postup Čurdovy profesní kariéry. Dne 8. června 1938 mu byl na jeho žádost služební poměr předčasně ukončen. Z četaře déle sloužícího se stal pomocným dozorcem, respektive dozorcem finanční stráže. Také zde byly v souvislosti se zhoršováním mezinárodní politické situace a radikalizací československých občanů menšinových národností, žijících v pohraničních oblastech republiky, zvyšovány stavy. Výběr sem, stejně jako ke státní policii nebo k četnictvu, však byl mnohem přísnější. A ne každý uspěl. Zatímco služba déle sloužících poddůstojníků představovala pro mladé muže jisté provizorium, zařazení k některé z dalších ozbrojených složek státu bylo v podstatě již řádným a společensky uznávaným postavením. Po absolvování základního odborného výcviku byl dozorce Karel Čurda přidělen finanční stráži v Hati v Hlučínském Výběžku. Vzhledem k jeho věku a předchozí vojenské službě byl také zařazen do sestavy Stráže obrany státu. Svědectví o tom, zda se také podílel na přímých bojích se sudetoněmeckými záškodníky, tedy příslušníky sudetoněmeckého Freikorpsu, které v tomto prostoru probíhaly, však bohužel chybí. Po Mnichovu byl zřejmě přemístěn k oddělení finanční stráže v Bílé u starých Hamrů na nových polských hranicích a jeho posledním působištěm se stal Lošov u Olomouce, což je dnešní součást města Olomouc. Do zahraničí odešel 17. června 1939. Zelenou hranici údajně přešel v uniformě v prostoru Moravské Ostravy. V jednom z výslechových protokolů po válce uvedl, že do Polska uprchl po hádce s německým nadřízeným. To je samozřejmě možné, nicméně šlo pravděpodobně jen o jeden z důvodů. Vzhledem k tomu, že mezi věcmi, které odevzdal do úschovy u 2. odboru londýnského ministerstva národní obrany před odchodem do akce, je i jeho domovský list a jmenovací dekret z doby služby u finanční stráže, se zdá jako pravděpodobné, že se na odchod cílevědomě připravoval. V uniformě finanční stráže strávil přesně rok. Patřil každopádně mezi první vojáky československého zahraničního odboje. Ve stejné době přišel do Krakova například tehdejší podplukovník Ludvík Svoboda, který převzal velení skupiny 19. června 1939. Zde se také poprvé setkal s Josefem Gabčíkem a Janem Kubišem. Jejich cesty byly i v následujících 3 letech velmi podobné. Čurda však v táboře v Malých Brnovicích dlouho nepobyl. Tehdy již byly organizovány transporty československých vojáků z Polska do Francie. Čurda, tak jako jiní, disciplinovaně podepsal 5letý závazek ke službě v cizinecké legii. Do Francie odjel v jednom z největších transportů československých vojáků, vypraveném 26. července 1939 z přístavu v Gdyni na polské lodi Chrobry. Dne 2. srpna 1939 byl společně s desítkami dalších českých vojáků
přijat jako vojín druhé třídy do francouzské cizinecké legie. Po krátkém pobytu v Marseille odjeli k výcvikovým jednotkám legie do Alžírska. Karel Čurda byl zařazen k posádce prvního pěšího pluku v Ain el Hadjar, nedaleko od Saidy. Tehdy šlo zřejmě o třetí četu druhé výcvikové roty prvního pěšího pluku. Z Afriky jej, tak jako zhruba 600 dalších Čechoslováků, vysvobodilo vypuknutí války. 26. září 1939 přijeli do bývalého tábora pro španělské uprchlíky v jeho francouzském Agde, kde položili základ první československé jednotce na francouzské půdě. Čurda byl prezentován znovu jako déle sloužící poddůstojník ve své staré hodnosti četaře. K 1. lednu 1940 dosáhl hodnosti rotného. Až do 10. ledna toho roku, kdy byl v rámci reorganizace československých jednotek přemístěn ke 3. pěšímu pluku, sloužil u 10. roty 1. pěšího pluku. Proto se nezúčastnil ústupových bojů v červnu roku 1940, do nichž jeho pluk nebyl vyslán. V chaosu francouzské porážky se, tak jako téměř všichni vojáci, kteří si do zahraniční armády dostali po útěku z obsazené vlasti, rozhodl pro další setrvání v zahraničním odboji a evakuaci z poražené země. Do Velké Británie připlul 7. července 1940 na egyptské lodi Mahmed Ali El-Kebir. Po vzniku první československé smíšené brigády v polovině srpna 1940 byl zařazen k automobilní rotě. Ta byla po přestěhování brigády koncem října 1940 umístěna v posádce Morton Morrell nedaleko Leamington Spa. Jen na okraj uveďme, že v pozemních jednotkách československé zahraniční armády ve Velké Británii v té době sloužilo pouze 17 bývalých příslušníků finanční stráže. V únoru 1941 obdržel britský řidičský průkaz. 19. září toho roku nastoupil se 20 dalších příslušníků brigády základní sabotážní kurz ve Special Training School 26, dislokované na farmách Gairmore a Kemos Derach ve Skotsku. Čurda zde náležel ke druhé četě ubytované na farmě Kemos Derach, kterou vedli poručík Rudolf Hrubec a Josef Šandera. Šlo v pořadí o třetí podobný kurz, kterého se účastnili českoslovenští vojáci. Jako ostatní se Čurda přihlásil k plnění zvláštních úkolů v týlu nepřítele zcela dobrovolně. V kontextu toho, co o něm jeho spolubojovníci údajně napsali generálu Ingrovi, zmiňme, že kromě něj byl od automobilní roty ve stejné době jako Čurda zařazen k výsadkovému výcviku pouze jediný poddůstojník. Šlo o rotmistra Josefa Modřanského, ročník 1913 z Hrdlovce u Bíliny. Ačkoliv se s ním počítalo pro operační nasazení, skupina, jejímž byl členem, byla nakonec rozpuštěna. Až do prosince roku 1944 sloužil u Československé zpravodajské služby. Následně pak u polního četnictva Československé armády ve Velké Británii. Pamětníci později vzpomínali na skvělou atmosféru, která zde panovala, a vysokou morálku všech frekventantů. Kurz byl zakončen 20. října a navazoval na něj týdenní paradesantní kurz na STS 51 Ringway. V den československého státního svátku 28. října 1941 si jeho absolventi mohli na rukáv blůzy svých battledressů přišít odznak britských výsadkářů. Mimochodem, celý průběh tohoto kurzu je velmi podrobně popsán v práci Marie Matoušů věnované přípravě československých parašutistů na britských ostrovech. Jmenuje se Muži pro speciální operace SOE a zvláštní skupina D, příprava československých parašutistů za druhé světové války, a vyšla v roce 2004. V ní je uvedeno mimo jiné, že britský velitel kurzu major Young konstatoval, že pro instruktory bylo radostí pracovat s takovými studenty. Velké nadšení pro předmět destrukční trhaviny našlo vyjádření ve vysoké úrovni, stejně jako u střelby či čtení mapy, které se prokázalo v praxi při cvičeních v terénu. Ani úspěšné zakončení kurzu tedy nebylo zaručenou jízdenkou domů. Jen 13 z absolventů tohoto třetího kurzu
bylo později vysláno do akce v obsazené vlasti. Někteří z nich však až na samém konci války. V rámci první výsadkové vlny se skočili jen Adolf Opálka, Josef Valčík, Jaroslav Švarc, Ludvík Cupal a Karel Čurda. Ten se na necelé 3 měsíce vrátil k jednotce. 25. ledna 1942 byl přidělen československé výcvikové stanici STS-2 v Belezis v hrabství Surrey, kde spolu s dalšími prodělával ještě útočný kurz Assault. A 5. února 1942 byl formálně od automobilní roty Československé samostatné brigády převelen k londýnskému ministerstvu národní obrany. Stal se tak příslušníkem vojenské zpravodajské služby. Belezis v té době probíhal v podstatě udržovací výcvik skupin čekajících na odlet do protektorátu. Dne 27. března 1942 jej jako jednoho ze 3 členů výsadku Au Distance odeslali do akce. Kromě něj byli účastníky operace ještě nadporučík Adolf Opálka jako velitel a desátník aspirant Ivan Kolařík. Před nimi na obsazené území se skočilo jen 9 mužů zvláštní skupiny D, tvořící výsadky Benjamin, Percentage, Silver A, Silver B a Anthropoid. Šlo o první úspěšný let do obsazené vlasti od konce roku 1941. Letoun se skupinou Au Distance a Zinc poprvé startoval již 25. března, kdy se však musel pro nepřízeň počasí vrátit. Druhý pokus o 2 dny později byl již úspěšný. Obě skupiny byly vysazeny po půlnoci, tedy již 28. března 1942. O čemž velmi dobře píše Jiří Šolc ve své knize Bylo málo mužů, českoslovenští parašutisté na západní frontě za druhé světové války. Pokusme se nyní na základě dostupných materiálů odpovědět na otázku, jaký byl Karel Čurda během své služby v československé zahraniční armádě voják. Měli bychom dát zapravdu Čejkovi a Brodovi, respektive anonymním pisatelům údajného protestního listu? Podle všech dostupných údajů se zdá, že nikoliv. Jeho přímý nadřízený štábní kapitán Cyril Novák v Čurdově hodnocení ze září 1940 napsal toto. Živý, starostlivý, samostatný, energický, schopen jako velitel družstva, jako zástupce velitele čety a řidič, má vliv na mužstvo, jak je uvedeno v Čurdově kartě ve vojenském archivu v Trnavě. O necelý rok a půl později, když Čurda odcházel ke zpravodajskému odboru Ministerstva národní obrany, mu jeho tehdejší velitel roty, major Jaroslav Blavic, vystavil vysvědčení ještě lepší. Energický, velmi dobrých znalostí i schopností, velmi dobře způsobilý k vedení menší jednotky, samostatný a spolehlivý pracovník, velmi dobrý poddůstojník, napsal 5. února 1942 do válečné vložky jeho kmenového listu. Také během náročného zpravodajského a výsadkového výcviku byl Čurda hodnocen českými důstojníky i britskými instruktory veskrze pozitivně. V charakteristice, jejímž autorem byl některý z českých důstojníků, kteří s ním prodělávali kurz, nelze vyloučit autorství jeho pozdějšího velitele poručíka Opálky, se uvádí. Veselý, kamarádský, dobrosrdečný, skromný, méně chápavý, méně inteligentní. Smělý, odvážný, se smyslem pro kolektivní práci. Ukázněný, spolehlivý. Velmi zdatný, schopný těžkých námach. Dobře skáče, lety snáší velmi dobře. Tělesně vyspělý, střední inteligence, špatná výslovnost, slabší instruktor, spolehlivý, smysl pro povinnost, rozvážný a vyrovnaný. Dá se použít k samostatným i kolektivním úkolům. Jak je uvedeno ve Vojenském ústředním archivu Vojenského historického archivu v Praze ve fondu Velitelství vojenské zpravodajské služby pod signaturou 37335-3. Ve střelbě a tělesné výchově dosahoval velmi dobrého výsledku. V
v ostatních disciplínách, jako byly polní výcvik, čtení map, ničení a morzejovka, byl hodnocen stupněm dobrý. Velitel STS-25, major Jacob Thomas Young, v závěrečném training report napsal: "A cheerful, good-natured man with cute, forceful personality who could be dangerous if very keen, has worked hard, make a leader, classification D, may become BDE." V práci s výbušninami písemka 96%, prakticky pomalý, ale spolehlivý a ve spojení 10 slov za minutu je pak hodnotil jako velmi dobrého. Ve všech ostatních disciplínách tělocvik, polní cvičení, boj zblízka, střelecký výcvik, hlášení, čtení map a náčrty pak dosáhl stupně dobrý. Jak bylo zmíněno, Čurdův pozdější velitel nadporučík Opálka prodělával výcvik ve stejném kurzu. Tak jako Čurda odešel z obsazené vlasti do Polska v červnu 1939. Prošli společně cizineckou legií, službou u 1. pluku a od ledna 1940 také u 3. československého pěšího pluku v jižní Francii. Je pravděpodobné, že se znali, a pokud si jej Opálka do skupiny sám nevybral, zdá se, že k jeho zařazení do operace Outdistance neměl přinejmenším žádné připomínky. Vzhledem k tomu, že ve druhé polovině války Čurda získal skutečně závislost na alkoholu, se jako nejpodstatnější připomínka z dokumentu citovaného v úvodu jeví jeho vztah ke konzumaci lihovin. Zřejmě jediný kázeňský přestupek pod vlivem alkoholu byl u Čurdy zjištěn krátce po příjezdu do Velké Británie. Odehrál se 28. září 1940 v restauraci hotelu Red Lion v Bickertonu nedaleko Cholmley. Podle hlášení četaře Stanislava Dobrého z oddílu polního četnictva přišel před 10. večer do tohoto lokálu, kde se hádala skupina podnapilých vojáků Československé brigády. Údajně je napomenul, na což rotný Čurda, který byl jedním z nich, reagoval tím, že prudce strčil do jeho anglické přítelkyně, která jej provázela. Dobrého zákrok se nesetkal s pochopením ani u ostatních vojáků. Slyšel, jak někdo z Čurdových přátel říká: "Neboj se, tady máš pistoli a střílej." A zbraň mu skutečně podával. Následuje seznam 10 vojáků, kteří se všichni ve značně podnapilém stavu incidentu zúčastnili. Podle jiných svědectví byl Čurda sice opilý, avšak incident v podstatě vyprovokoval dobrý a k inzultaci dívky nedošlo. Důvodem hádky pak bylo nedorozumění s anglickým vojákem, kterého si Čechoslováci rozhodli z restaurace vyprovodit. Potvrdilo se však, že jeden z Čurdových přátel měl sebou pistoli. S ním Čurda popíjel a společně s ním se také následujícího dne v 6:30 ráno dostal zpátky do tábora v Cholmley. Jméno jeho kamaráda z Mokré čtvrti, ohánějícího se zbraní, se stejně tak jako jméno Karla Čurdy, navždy zapsalo do české historie. Byl jím rotný Josef Gabčík. Tento přestupek však nebyl zřejmě řešen ani v kázeňské rovině. Podle dostupných informací nebyl totiž Čurda během služby v zahraničí vůbec kázeňsky trestán. Zajímavá je také informace o jeho pozici u automobilní roty. Hned při první systematizaci brigády koncem září 1940 byl Čurda platově zařazen na místo odpovídající jeho hodnosti, což nebylo v té době ani u poddůstojníků zcela běžné. Systematizace byla velmi bolestivým problémem československých jednotek na britských ostrovech. Vojáci odpovídající hodností značně převyšovali počet míst pro ně určených. Takzvaní nesystematizovaní pobírali služné obyčejných vojínů a hodnostní označení nosili na levé kapse battledressu. To bylo obecně vnímáno jako jistý druh degradace. O to obzvláštnější je, že se Čurda 29. listopadu téhož roku dobrovolně systematizovaného místa vzdal. To mělo vliv především na výši jeho služného. Zatímco do té doby to bylo 6,5 šilinků denně, tedy téměř 10 liber měsíčně, na nesystematizovaném místě dostával jen 2,5 šilinku denně, tedy necelé 4 libry měsíčně. Během roku 1941 znovu pomalu platově stoupal. Nejdříve na systematizované místo desátníka, což bylo v lednu, pak četaře v říjnu a znovu v prosinci rotného.
Budeme-li hledat mezi parašutisty první operační vlny ty, v jejich životopise bylo nejvíce podobných okolností s dosavadními životními zkušenostmi a osudy Karla Čurdy, najdeme dva. Josefa Gabčíka a Jana Kubiše. Všichni tři pocházeli z početnějších, hmotně ne zcela zajištěných rodin. Mimochodem Čurdův otec byl nádeník, Kubišův švec. Otec Josefa Gabčíka byl nucen několikrát odjet za hranice, do Spojených států amerických a do Argentiny, kde pracoval jako dělník, aby zlepšil sociální situaci své rodiny. Dosáhli jen základního školního vzdělání. Gabčík byl vyučený kovář, Čurda zedník, Kubiš začal pracovat hned po ukončení měšťanky. Byli téměř vrstevníky a dospívali v letech velké hospodářské krize, kdy jim v podstatě jen armáda mohla dát naději na jistý sociální vzestup. Všichni této šance využili a po ukončení vojenské základní služby se stali vojáky z povolání, poddůstojníky v další činné službě. Zatímco však Gabčík s Kubišem odešli do civilu ještě před okupací, Čurda se stal příslušníkem finanční stráže, což představovalo další krok směrem vzhůru. Po okupaci odešli všichni tři do zahraničního odboje mezi prvními. V červnu 1939. Na lodi Chrobry, kde byla řada dalších budoucích parašutistů, včetně například Adolfa Opálky, odjeli z Polska do Francie, prošli cizineckou legií a službou v československých jednotkách ve Francii. Jediným výrazným rozdílem bylo, že Gabčík s Kubišem oproti Čurdovi prošli frontovými boji, z nichž si odnesli vysoká vyznamenání. Čurdovi byla tak jako většině příslušníků zahraniční armády udělena pouze československá vojenská pamětní medaile se štítky FVB. Jejich osudy byly podobné i ve Velké Británii. Všichni platili za nadprůměrné, vysoce motivované vojáky. Jejich výchozí pozice pro zařazení do programu zvláštních operací byly téměř totožné. Přestože v hodnocení ze speciálního výcviku můžeme najít zmínku, že národní cítění neprojevuje, objevilo se v této otázce po válce cenné svědectví, které dokazuje jeho vlastenecké smýšlení. V květnu roku 1946, tedy v době, kdy byl již rok ve vazbě, se na mimořádný lidový soud v Praze písemně obrátila česká reemigrantka z Francie Anna Krychová, žijící v té době v České Kamenici. Čurda u její rodiny v městě Moulins aux Allier trávil svoji dovolenou v roce 1940. Ve svém dopise napsala: a teď se ptám nejen vás, ale i sama sebe, je-li možno, aby člověk, který se slzami v očích mě zapřísahal, abych svého syna učila lépe česky, tehdy mě řekl, my všichni položíme své životy na oltář vlasti, ale naše republika musí být zachráněna. Mému synovi říkal: Oldo, uč se česky, když ne my, tedy vy musíte zachránit Čechy. Při památce své matky přísahal pomstu všemu, co bylo německé. Dopis je uložen ve Státním oblastním archivu v Praze ve fondu Mimořádný lidový soud Praha pod spisovou značkou LS římská 25 1290/45. Jedná se o soudní spis Karla Čurdy a Williama Gerika. Dotyčná, která bydlela po návratu do Československa v České Kamenici, dopis napsala a soudu odeslala koncem května roku 1946. Konečně, příliš pravděpodobně nevypadá ani Čurdův dvojí pokus o sňatkový podvod. Kdyby k pokusu o ně skutečně došlo, nelze předpokládat, že by se jimi nezabýval československý polní prokurátor. Podle vojenského trestního zákona, který se na příslušníky pozemních jednotek československé branné moci na základě československo-britské dohody z 25. října 1940 vztahoval, bylo zmrhání pod přípovědí manželství přestupkem. Na nějž byla stanovena sazba v rozmezí 1 až 3 měsíců tuhého vězení. V této souvislosti bývá jako jeden z důkazů Čurdovy neserióznosti uvedena skutečnost, že byl otcem nemanželského dítěte. Jeho první potomek se však narodil až 6. března 1940, takže k jeho početí musel dojít jen několik dní před Čurdovým odchodem do Polska. Vztah s Karolínou Jirákovou z Mláky u Třeboně, čísla popisného 7, trval od konce roku 1938. Ještě po svém propuštění na svobodu v létě 1942 měl Čurda zájem na jeho pokračování.
Adal Jirákové dokonce klíče od svého bytu ve francouzské, respektive Bismarckově ulici číslo popisné 8. Na podzim roku 1942 se však seznámil se švagrovou gestapáka Roberta Ereta, sudeckou Němkou kadeřnicí Marii Špekerovou, rozenou Bauerovou, rozenou 13. srpna 1914 ve Dvoře Králové nad Labem, která toto setkání později označila za lásku na první pohled. Jiráková následně obdržela v průběhu roku 1943 odstupné ve výši 40 500 korun. Špekerová v té době bydlela ve Vídni, kde byla provdána za elektrotechnika Emila Špekera. Bývá tedy proto často chybně uváděna jako Vídeňačka. Bleskově požádala o rozluku manželství a od dubna 1943 bydlela společně s Čurdou v Praze. 21. února 1944 společně uzavřeli civilní sňatek. Bylo to jen několik dní před narozením jejich syna Karla. Po osvobození byla Marie Jerhotová Čurdová zatčena a vyslýchána. Následně byla v listopadu 1945 propuštěna, jako Němka dodána do internačního tábora v Praze na Hagiboru a zařazena do odsunu. Z Československé republiky odjela v transportu 11. září roku 1946 do Rakouska. Ještě předtím však požádala o rozluku svého druhého manželství. K ní došlo zřejmě v dubnu 1946 u Krajského soudu civilního v Praze. Podívejme se však, jaké měl Čurda v tomto ohledu reálné možnosti. Během služby na britských ostrovech měl dvě krátkodobé dovolené do konce roku 1940, které strávil v Chesteru, jednodenní po novém roce 1941 a v tomto roce pak ještě dvě řádné týdenní. První z nich na přelomu dubna a května trávil znovu v Chesteru. V červenci byl pak v Lancasteru. Poslední dovolenou před odletem do akce si vybral od 10. do 16. ledna 1942. V té době pobýval v přímořském letovisku Morecambe, nedaleko Lancasteru. Tak jako řada jiných vojáků byl tedy s navazováním známostí omezen spíše na okolí své posádky v době vycházek po službě. Jeho možnosti však nebyly omezeny jen regionálně. Podle hodnocení ze speciálního kurzu ještě na podzim roku 1941 nehovořil téměř vůbec anglicky. Mezi osobními věcmi, které svěřil v březnu roku 1942 do úschovy druhého odboru Ministerstva národní obrany, byly jen dvě knihy. Jednou z nich byla Basic English, základní učebnice anglického jazyka pro spojenecké vojáky, což dokazuje, že za rok a tři čtvrtě strávené na britských ostrovech nepřekročil stupeň začátečníka. To ovšem téměř na nulu snižuje jeho šance jako rafinovaného sňatkového podvodníka a pokud k něčemu takovému skutečně došlo, nabízí spíše verzi o případném nedorozumění, o něž tehdy nebyla v tomto směru u československých vojáků nouze. Skupina Out Distance se skočila 28. března 1942 okolo 3. hodiny raní nedaleko Ořechova u Telče. Nálada všech příslušníků obou skupin byla výborná a se skoky správné, napsal ve svém hlášení nadporučík Rudolf Hrubec, který skupiny doprovázel v letadle jako dispečer. Její další osudy jsou dostatečně známé. Velitel nadporučík Adolf Opálka se při seskoku zranil. Skupina přišla o podstatnou část operačního materiálu, která dopadla do vsi. A nízký průlet neosvětleného letadla spozorovali členové místní pomocné civilní stráže, takže bylo jen otázkou času, kdy bude na místo jejich seskoku upozorněno gestapo. Desátník aspirant Ivan Kolařík navíc při ukrývání zbylého operačního materiálu ztratil osobní doklady, v nichž měl založenou fotografii své snoubenky Marie Rušákové, kterou bylo možné díky razítku fotografa a věnování bez problému identifikovat. Navíc zjistili, že dopadly asi 130 km daleko od původně plánované oblasti vysazení. Za této situace se skupina již nad ránem 28. března rozešla na různé strany. Opálka a Kolařík vyhledali pomoc svých rodin. Kolaříkovi navíc šlo v patách gestapo. Již po několika dnech 1. dubna 1942 spáchal ve Vizovicích v bezvýchodné situaci sebevraždu. Stal se tak prvním padlým parašutistou na našem území. Radiomaják Beacon
ukrytý s druhou části operačního materiálu v lese, padl Němcům do rukou během pátrací akce, která se rozběhla již 28. března ráno. Čurda se několik dní skrýval u svého přítele z předválečné doby, listonoše Antonína Drobila v Jindřichově Hradci. Následně také on vyhledal pomoc příbuzných. Odjel do Kolína Zálabí, kde žila jeho nejstarší sestra Marie, provdaná za ruského legionáře, školníka Antonína Mácu. Ten se narodil 20. května 1892 ve Staré Hlíně. Před první světovou válkou pracoval jako horník na Mostecku. 26. října 1914 narukoval k pěšímu pluku číslo 75 rakouské armády. V březnu následujícího roku byl zajat v Karpatech. Do československých legií vstoupil 23. srpna 1917. Pak sloužil krátce u 5. československého střeleckého pluku a později u první roty 1. úderného praporu 2. československé střelecké divize. Za hrdinství v bojích proti bolševikům byl vyznamenán mimo jiné ruským řádem kříže svatého Jiří 4. stupně a československým válečným křížem 1918. V květnu roku 1920 jej povýšili na svobodníka a v srpnu se vrátil do Československa. Demobilizoval počátkem prosince 1920. Podle různých náznaků je zřejmé, že pro Karla Čurdu představoval jeho švagr velmi silný osobní vzor. Čurda čekal na to, až v národní politice vyjde smluvený inzerát o koupi česko-německého slovníku. Zhruba po týdnu marného čekání odjel z Kolína do Lázní Bělohrad, kde v čísle popisném 354 vyhledal knihtiskaře Jana Vojtíška. Inzerát vyšel až 1. května roku 1942 a byl určen pravděpodobně pro nezvěstného desátníka aspiranta Kolaříka. Po jeho stopě nakonec Opálka Čurdu vyslal. Ten se však vrátil s nepořízenou. Kontakt na tiskaře Vojtíška měla skupina jako záchytnou adresu již z Londýna. Tam jej čekal Opálkův vzkaz, aby pokračoval do Pardubic, kde kontaktoval poručíka Václava Krupku. Tím byl úspěšně zachycen odbojem a nadále působil v jeho intencích. Společně s Opálkou, Valčíkem a Kubišem se zúčastnil příprav na bombardování plzeňské Škodovky. K němuž došlo v noci z 25. na 26. dubna 1942. K tomu později uvedl toto. Asi v polovině dubna 1942 jsem v Pardubicích dostal rozkaz, abych se odebral do Prahy, kde mne na nádraží bude očekávat i nadporučík Opálka. Doprovázel mne, a to již z Pardubic jistý, Adolf Moravec, který měl krycí jméno Ada. Jelikož jsme v Praze Opálku nezastihli, odvezl mne Moravec do Plzně. Tam jsme přijeli rychlíkem asi o 22. hodině 30. minutě. Pro noční tmu si nepamatuji přesně, kam mne Moravec vedl. Avšak vím, že po opuštění nádraží jsme šli vpravo pod viadukt a poté i hned doleva. Po kratší cestě jsme dospěli do jednoho bytu, který se nalézal v přízemí. V tomto bytě jsem se setkal s Opálkou a kromě toho s Valčíkem a Kubišem. Pamatuji se, že Kubiš do tohoto bytu přišel s nějakým asi 20-letým děvčetem. V tomto bytě jsem přenocoval, když předtím jsem se seznámil s majitelem bytu. Dnes nemohu říci, jak onen majitel bytu se jmenoval a rovněž tak nemohu uvést ani jeho popis či jeho povolání. Také o jeho manželce nemohu nic podrobného naprosto uvésti. Šlo o obchodníka Vojtěcha Kučeru a jeho manželku Marii, kteří bydleli v Reslově ulici číslo 2 společně s jejich 19-letou dcerou Věrou a dalšími plzeňskými pomocníky parašutistů byli poté, co se Čurda přihlásil na gestapu, zatčeni a 24. října 1942 v koncentračním táboře Mauthausen zavražděni. Druhý den jsme se s Opálkou zdrželi v Plzni a večer asi po 22. hodině jsme vyšli ze zhora uvedeného bytu směrem ku Škodovým závodům, kde v blízkosti jsme benzínem polili slámu a seno ve stodole, kterou jsme poté zapálili. Benzín přinesl Opálka v aktovce v láhvi z bytu, kde jsme spali. Po zapálení jsme oba šli pěšky až k Rokycanům, kde jsme přespali v lese. Druhý den ráno jsme došli do Rokycan, odkud jsem odjel vlakem do Prahy. Toto vypověděl Karel Čurda při výslechu mimořádného lidového soudu 3. října roku 1946. Poté odjel k sestře do Kolína. Zhruba po týdnu přijel do Prahy a přihlásil se u Moravcových na Žižkově. Řídící učitel Jan Zelenka-Hajský jej následně odvedl do bytu Josefa a Marie Svatošových v Melantrichově ulici číslo 15,
kde se společně s Adolfem Opálkou skrýval asi 14 dní. Následně byl odveden do nového ukrytu u Josefy a Jindřicha Baucových v Lumírově ulici číslo 11/601 v Nuslích, zatímco Opálka zamířil do bytu Boženy Kropáčkové, vdovy po vysokém důstojníkovi československé armády do Dejvic. Dne 27. května 1942 si vyžádal od nadporučíka Opálky dovolenou a odjel do Kolína. Na cestě jej zastihla zpráva o atentátu. Okamžitě se vrátil do Prahy. Zamířil k Baucovým, kde jej v noci zastihla domovní prohlídka. Ukryl se ve větrací šachtě a měl štěstí. Nebyl objeven. Nicméně již následujícího dne se rozhodl opustit hlavní město. Odjel tentokrát do svého rodiště a ukryl se u své matky. Na půdě domu číslo popisné 12 pak strávil další dny, které rozhodly nejen o jeho životě, ale i o životech stovek dalších. Někdy bývá mylně uváděno, že se skrýval v domě číslo popisné 26, kde bydlel jeho bratr František s rodinou. V domě číslo popisné 12 však žila jeho matka společně s jeho další sestrou Růženou Kostečkovou a její rodinou. V Nové Hlíně číslo popisné 56 žila i rodina jeho dalšího bratra Františka. Je však třeba brát také v úvahu, že jediným žijícím svědkem toho, co dělal od chvíle odjezdu z Kolína, tedy okolo poledne 27. května 1942, je sám Karel Čurda. Důvod, proč prostřednictvím Moravcových nebo Svatošových nevyhledal svého velitele a své kamarády, aby se s nimi ukryl, ale odjel raději za rodinou, nebyl při poválečném vyšetřování dostatečně objasněn. Na druhou stranu to lze přičíst zkratkovitému jednání, kdy si sám ještě nemohl představit rozsah represivních opatření a domníval se, že v relativně velké vzdálenosti od Prahy bude spíše v bezpečí. Na jeho psychiku zde pochopitelně velmi působila zpráva o vyhlazení Lidic a o denních popravách desítek českých vlastenců. Mezi nimiž nacházel jména rodinných příslušníků vysazených parašutistů. Například dne 13. června 1942 byla v protektorátním tisku uveřejněna zpráva o vyvraždění rodiny nadporučíka Oldřicha Pechala, velitele skupiny Zink, která společně s Čurdou letěla v jednom letadle do protektorátu. Úvaha, že by jeho rodnou obec mohl postihnout osud Lidic, nebyla v dusivé atmosféře všeobecného teroru úplně od věci. V malé obci žili kromě jeho matky rodiny jeho tří sourozenců, které o jeho pobytu zde věděli a poskytovali mu pomoc. Lidice byly zhruba dvakrát větší než Nová Hlína. V roce 1942 měli 503 obyvatel, zatímco v Nové Hlíně jich při sčítání obyvatelstva 12 let předtím žilo jen 267. Karel Čurda byl jediným, kdo z obce odešel do zahraniční armády a okupačním úřadům byla tato skutečnost známa. V úkrytu přečkal domovní prohlídku, kterou u nich provedlo protektorátní četnictvo. Několik dní na to však přišlo gestapo, které obrátilo dům na ruby. Také tentokrát měl štěstí. V inkriminovanou dobu nebyl doma. To vše mělo bez pochyby vliv na jeho rozhodování. Dne 12. června 1942 byla také vyhlášena amnestie pro ty, kteří přispějí k dopadení atentátníků a pro jejich rodinné příslušníky. Naopak se zdá, že vypsaná odměna hrála v této situaci zcela zanedbatelnou roli. Ačkoliv to přesahuje rámec tohoto pojednání, vzhledem k tomu, že v některých, především starších pracích, bývá naznačeno, že Čurda svou část odměny téměř beze zbytku utratil, není zcela od věci uvést tuto záležitost na pravou míru. Odměna ve výši 5 milionů protektorátních korun mu byla připsána na nově zřízený účet u pražské pobočky banky Kreditanstalt der Deutschen 29. června 1942. V následujících měsících z něj vybíral částky od 20 do 80 tisíc korun. V celkové výši 1 335 000 korun. Při návštěvách banky byl však doprovázen gestapákem Heinzem Diabem, který mu větší část těchto finančních prostředků hned zase odňal. Dne 7. dubna 1945 pak v hotovosti vyzvedl zbytek. Šlo celkem o 3 941 290 korun a 10 haléřů, převážně ve 100 markových bankovkách. Ty pak odvezl do Manětína, kde se v domě matky svého švagra, trafikantky Jindřišky Řepové,
ukrýval až do konce války. Zde byl také ještě před příchodem Američanů 5. května 1945 poprvé zatčen. Peníze až na menší částku pak jeho žena údajně spálila. Čurda však v několika výsleších vyslovil podezření, že se jich zmocnil jeho švagr Robert Eret. Ten měl více štěstí než on. Ačkoliv byl také zatčen, odešel od mimořádného lidového soudu jen s trestem na svobodě. V roce 1952 pak byl předčasně propuštěn a vysídlen do Německa. Podle tzv. Panvicovy zprávy se Čurda v průběhu celého vyšetřování atentátu domníval, že bude nakonec zastřelen. Jak Panvic píše, přesto nikdy neopustil myšlenku, že bude stejně zastřelen a byl pevně přesvědčen o tom, že ho německá strana pouze chlácholí. Jeho výslechy byly mimořádně obtížné. Měl u sebe například dobře schovanou tabletu s jedem, obvyklou u agentů parašutistů, na níž se přišlo až po několikahodinovém výslechu, kdy vznikly obavy plynoucí z jeho ustrašenosti. Tu si prý schoval pro každý případ. Čurdovi obavy mohlo zvýšit i to, že bezprostředně poté, co se přihlásil, byli gestapem v Nové Hlíně i v Kolíně pozatýkáni všichni jeho příbuzní. Přestože po několika dnech byli opět propuštěni, ani jim se tragický osud nevyhnul. S gestapem se v pozdějších letech zřejmě zapletl také Čurdův synovec Oldřich Máca. Počátkem září 1944 se pokusil z tohoto vlivu vymanit a s kamarády se rozhodl odejít na Slovensko. Při přechodu hranic byl však zatčen a uvězněn. Naposledy v malé pevnosti Terezín, kde se koncem války nakazil tyfem, kterému 23. května 1945 podlehl. Jeho otec Antonín Máca následně 20. července 1945 v Dolním Jiřetíně spáchal sebevraždu. Jak je obecně známo, Čurda měl Střeboně 13. června 1942 odeslat anonymní dopis četnické stanici v Benešově. V němž uvedl, že pachatelem atentátu je jistý Gabčík ze Slovenska a Jan Kubiš, jehož bratr je hostinským na Moravě. Zajímavou okolnost uvedl v červenci 1946 tehdejší zastupující velitel stanice po válce poručík SNB Josef Štula. Podle něj dopis psala osoba těžce ovládající péro. To je zajímavé především v tom ohledu, že ačkoliv Čurda nebyl jistě žádným intelektuálem, měl podle dochovaných dokumentů poměrně úhledný rukopis a vyjadřoval se bez větších pravopisných chyb. Také v hlavním líčení v roce 1947 nedokázal ani přibližně reprodukovat jeho obsah. Můžeme se jen dohadovat, proč o svých dosavadních spolubojovnících uvedl v dopise právě tyto zcela triviální a obecné informace, které za žádných okolností nemohly vést k jejich vypátrání. Zůstává také otázka, proč dopis adresoval četnické stanici v Benešově, což je připisováno většinou Čurdově nižší inteligenci. V této souvislosti je tedy zajímavé, že o 3 dny později již věděl přesně, kam má jít. Čurda strávil v ilegalitě celkem 81 dní. Dále zůstává otázkou, zda se již v době před atentátem u něj neprojevoval strach. Svědectví o tom jsou pouze nepřímá a ne zcela přesvědčivá. Hana Krupková, manželka poručíka Krupky, ve své poválečné výpovědi uvedla, že kapitán Alfred Bartoš vyjádřil údiv nad tím, že do akce vybrali právě Čurdu. Nelze samozřejmě vyloučit, že Bartoš z doby služby v zahraniční armádě Čurdu blíže znal. Nicméně oficiálně se jejich cesty skřížily pouze v říjnu 1941 během týdenního kurzu na STS 51 Ringway, kde byli společně s desítkami dalších frekventantů. Další negativní svědectví přinesla po válce Tereza Kasperová, vdova po podplukovníkovi československé armády Bohdanu Kasperovi, která opálku ukrývala ve svém bytě na Velvarské třídě číslo 75 v Dejvicích. Od večera 25. zhruba do 30. května 1942. Podle ní měl nadporučík opálka před Čurdou varovat již před atentátem nejen ostatní parašutisty, ale i ji, a svoji další spolupracovnici paní Boženu Kropáčkovou. Vyloučit to samozřejmě nelze. Připomeňme, že Adolf Opálka s Čurdou se společně skrývali 2 týdny u Svatošových, kde mezi nimi mohlo během této poměrně dlouhé doby dojít k nějaké osobní rozepři.
Výraz, že Opálka před ním ostatní varoval, je však třeba brát s rezervou. To, že jej Čurda na 27. května žádal o dovolenou, kterou mu Opálka jako jeho velitel udělil, ostatně dokládá, že mezi oběma byl stále zachován vojenský poměr a Čurda se účastnil běžné ilegální práce jako ostatní parašutisté. Ani to, že nebyl zasvěcen do příprav atentátu, není samozřejmě důkazem, že by neměl důvěru ostatních. Osoba Karla Čurdy je dnes vnímána především optikou jeho zrady. Porušením vojenské přísahy, vydáním svých přátel i desítek odbojářů, kteří jim a jemu pomáhali, a tříletou konfidentskou službou pro gestapo si toto označení bez pochyby zaslouží. Nelze jej v žádném případě ospravedlňovat, zlehčovat nebo dokonce tvořit apologii jeho jednání v době od 16. června 1942. Měli bychom se však snažit o objektivní pohled na jeho osobu. Předtím, než překročil práh Pečkova paláce, se rozhodně neprojevoval jako zbabělá a vypočítavá kreatura, jak jej ve většině případů líčí předlistopadová i současná publicistika a odborná literatura. Spíše naopak, patřil ke zcela bezproblémovým, nadprůměrně motivovaným vojákům Československé zahraniční armády a jeho výběr pro zvláštní operace rozhodně nelze v žádném případě označit jako selhání Československé zpravodajské služby. Selhal jen on sám.